Slovensko, sobotu veľké derby Slovensko-Česko. Je tu Milan Hrlička, legenda českého hokeja, olympijský víťaz majstra sveta. Ako to vnímate, ako to vidíte? Máte tu nejaké kamarátov, čo o tom hovoríte na ten zápas? Tak určitě se všichni na to těšíme. Na derby jsme se vždycky těšili, vždycky to mělo speciální atmosféru. A je to zároveň dost důležitý zápas ve skupině, který hodně napoví o postavení obou týmů potom pro případný čtvrtfinálový souboje. Takže mimo to, že to je derby, tak je to velmi důležitý zápas i pro výsledek, jak kdo dopadne v té skupině v pořadí. Je to slovenský tým, máme mladý tým oproti olympiáde, sme boli štvrtí vtedy, máme tu mladých chlapcov a si to vnímate, sledujete možno, takže čo na to hovoríte na Slovákov, niektorí zápasy vyhrali. Abych řekl pravdu, tak letos na mistrovství světa, jak to všechno běží rychle, tak jsem ani neměl moc čas váš tým sledovat. Vnímal jsem ho na olympiádě, kde jste měli velmi úspěšný turnaj. My jsme měli letos tolik starostí s omluvenkama, tak jak asi všechny týmy na mistrovství světa. Je to logické, v tom olympijském roce už je to po několik let, vždycky ty kluci to mají velmi nabitý tu sezonu a je to pro ně složitý odehrát dva velký šampionáty v jednom roce, takže my jsme hodně řešili tu logistiku a ty nominace v rámci našeho týmu, takže člověk ani neměl tak moc čas sledovat ty ostatní týmy. Tady už to běží rychle, samozřejmě sledoval váš tým, sledoval jsem hlavně to, jak jste měli stejný problémy se Slovenskem jako my, takže to jsou takové věci, na které ani jeden asi nejsme úplně zvyklí a prostě to pole sportovní se vyrovnává a není tady jednoduchého zápasu, pokud nemáte vyloženě jakoby nějaký střelce nebo silnou přesilovku, která dokáže odskočit těm týmům, když k tomu máme příležitost. No. Tá rivalita aká bola? Stalo sa veľa Československo, tie vaše éry, ešte to bolo Československo, že to bolo, vyzvali, hovoril som, že Slováci majú komplex Čechov, jedno z druhých, jak ste to vnímali, ste sa aj, David Výborný sa aj tedy aj jedno z druhých, jak to bolo? Tak já nevím, já bych to nenazýval komplexem, ale pravdou je, že prostě tak, jak historicky my jsme, že za federace jsme hrávali společně, jsme velký kamarádi z dřívějška, od 16 jsme hráli spolu, ať už to byl Žigo Pálfy, já jsem bydlel s Jožo Štimplem, když jsme kdysi byli na kanadském turnaji, tenkrát v 17 letech, takže my jsme hráli, byla federální liga, takže my jsme vlastně spolu hráli, byli jsme jeden stát, takže jsme byli jeden tým, pak se to rozdělilo, no a naprosto přirozeně, že jo, kluci slovenský chtěli dokázat klukům českým, že jsou lepší. Bylo to správně, bylo to super, byly to veliký souboje a my jsme zase chtěli ukázat, že jsme lepší, než jsou kluci slovenský, takže byla to vždycky strašně zdravá konkurence a oba dva nás to vždycky hnalo strašně dopředu. A pravdou je teda, že se mi vždycky zdálo, že i když kolikrát jste třeba i hráli trošičku líp, tak jste byli tak namotivovaní, že to ten tým pak jako přibrzdilo, jo? A my jsme to dokázali kolikrát využít. Takže byly to skvělý souboje, na to hrozně rád na to vzpomínám. Přesně o tom ten sport je a o ten hokej a vůbec se nedivím jakoby klukům, že to takhle vnímali. Utkol vám nějaký zápas proti Slovákom v paměti? A tak nabízel by se asi zápas olympiády 2006, myslím, jestli se nepletu, tak to bylo čtvrtfinále, kdy jste měli extrémně silný tým. Já mám pocit, že jste do čtvrtfinále neprohráli žádný zápas, hráli jste výborně nabitý tým, my jsme měli taky silný tým, ale tak nějak nám to úplně nešlapalo, jak jsme si představovali a tam se pamatuju, že jsme měli samozřejmě velký respekt z týmu Slovenska, který mu se dařilo a měl jména na papíře, takže to byl zápas, ale nám se ten zápas podařil vyhrát velmi vyrovnaný, těžký zápas, takže to je možná jeden ze zápasů, který mi utknul v paměti, ale jak říkám, mě bavily všechny tyhle zápasy, protože jsem často hrál, nemůžu říct proti svým, ale v určité době proti svým a to bylo prostě pro nás motivující. Hovoríte Žigo Pálfy, tak teda mali ste spolu medailu po 17, hrali ste si na farme, hrali ste si v Los Angeles, tak niekedy spomienky na toho Žiga, hovorí sa, že taký slovenský Jágr mal všelijaké veci, takže nejaká vtipná príhoda možno čo s ním.
Tak těch by bylo asi spousta. Já nejradši, když se jaké bavíme o Žigovi, tak nejradši vždycky vzpomínám na ty úplný začátky, kdy jsme byli všichni ještě takový ucha a když jsme se potkávali v té 16, teďko jsme nás posadili všechny do té kabiny, jo, a každý jsme nějak vypadali a Žigo vypadal, jak když neumí do 5 počítat, no a pak dal na ledě asi 4 nebo 5 gólů, jo, a všichni koukali s otevřenou hubou, co se stalo, jo, jako a to byl přesně Žigo, jo, to byl prostě, on byl výjimečný talent, byl to skvělý kluk, dobrý kamarád, já jsem ho hrozně fandil, on byl vynikající střelec, on viděl přírodní střelec, jo, takže na tohle to já vždycky jako nejradši vzpomínám, protože samozřejmě těch hvězdných momentů v té kariéře měl spousta, ale mě utkvěla ta, když jsme fakt jako, a to všichni jsme vypadali nějak, v Bertě vypadáme, všichni máme na půl fousy, na půl ne, jo, jak jsme byli oblečení, jo, no a tendenci jeden druhýmu se posmívat, když nás takhle srazili, jo, a to byla silná generace, tam byli opravdu výborní hráči a ten Žigo nám všem takhle dotřel z roku. No. Takým obľúbeným Kanaďanom slovenským bol dlhé roky Miro Šatan, teraz je vlastne prezident nášho zväzu aj generálny manažer týmu. Tak keď sa stretnete na hoteli, bývate spolu, tak aj si zaspomínate na tie časy? Alebo spomínate si na nejaký gól možno, ktorý vám... Že si nejaký baví? Ne, tak Miro byl vynikající hráč, jo, tak my jsme tolik proti sobě toho nenahráli s Miro Šatanem a my se víc vídáme teďko na tom poli, řeknu, jakoby manažerským a to mezinárodním a Miro Lažo taky a to jsou, máme opravdu nadstandardní vztahy, já mám taky strašně rád, kamarádíme se, vypomáháme si, když je potřeba, takže a rádi se vidíme, ale na tom ledě jsem si nevybavuji, že by jsme se až tolikrát s Mirem potkávali, já mám pocit, že on je něco mladší než já, taky pár roků, jo, takže my jsme se v těch juniorských až tak si to nevybavuju, jako mám ty jakoby živý vzpomínky na kluky, který byli v mém ročníku a rok nade mnou, protože jsem hrál jakoby i o ročník výš, když jsem byl mladší. Či budete na tých slovenských brankárov, teda z Hlavej Gán, alebo celkovo, jak to Dino, či aj sledujete slovenských brankárov? Máte talentovaný golmany, jednoznačně, jo, takže o tom žádná. V té mládeži máte tam pár jakoby výborných talentů, ale zrovna tak jako my, bohužel teda i ta česká základna se strašně zužuje a když někteří z těch kluků nejedou na tyhle vrcholní šampionáty, tak je to znát, jo, tak je to prostě znát a jak jsem říkal, to pole se vyrovnává, ať už jsou to Lotyši, ať už je to i Slovensko a týmy, s kterými Itálie, my jsme se trápili s Itálií, vynikající golman, jo. Jsou ty hráči, někteří už se dostávají do takových těch i zámořských soutěží a už vyrovnávají ty země s náma pomalinku, musím říct, vyrovnávají krok, když nemáme tak širokou základnu, jako mají například Švédi nebo Fini, protože když nepřijede ta garnitura, která jim přijela na olympiádu, tak pak ještě furt tam v té NHL, tím, že tam mají 80 hráčů, tak pořád mají vybírat z čeho, z té kvality, protože jednoznačně NHL je nejlepší soutěž na světě a prostě ten level je tam posunutý od všech soutěží. A pravda je taká, že asi niečo robíte lepšie, keďže máte, tuším, že 8 brankárov v NHL, Slováci ani jedného, jak to vnímáte? Alebo? No tak my to připisujeme samozřejmě práci v klubech a práci s golmanama v rámci svazových programů, který máme, regionální trenéři, kteří se věnovali jako ty brankařští, kteří se věnovali napříč v klubech té práci s brankáři. My jsme historicky teda z nějakého důvodu máme prostě dobrou brankařskou školu, ale teď opravdu už já nevím kolik let, 15 let se věnujeme extrémně tomu z té svazové úrovně ve spolupráci s klubama, takovou jakoby centralizovaný systém toho chytání a práce s golmanama a jeden z důvodů za mě subjektivní si myslím, že tohle to může být, tahle ta práce jakoby napříč těmi kluby a zvýšený jakoby význam té práce s golmanama. Myslíš, že bolo prospešné, že by tá Československá sa obnovila? Či si myslíte o tom, že vy máte tie kluby lepšie, možno u nás sú len 3-4 týmy, že by tam išlo Slovák, Košice, niekto, že či by to malo by to význam, že alebo nie, aby sa o tom hovorilo predtým? Jo, tohle je hrozně těžká otázka.
Já jsem samozřejmě když jsem přišel do první ligy, dnešní extraligy, tak tam byl i Košice, byl tam Slovan, že jo, Trenčín tam byl a mělo to obrovskou kvalitu. Jo. Takže ona je otázka, jak tohleto uchopit. My sami se v Česku potácíme s tím, kolik týmů by extraligu mělo hrát, jakou kvalitu by měly mít, jaký zázemí by měly mít ty zimní stadiony, takže ona je to taková otázka, která se hodně diskutuje a ano, historicky se ukázalo, že to smysl dávalo, ale v té době taky byly vojny, byla větší základna, jo, ta doba byla trošičku jiná, takže takhle rychle odpovědět, jestli by to bylo prospěšné nebo ne, kdyby to byly kvalitní týmy, tak si to představit umím. Že by to mohlo fungovat, samozřejmě se bavíme o zvýšených nákladech na cestování, protože že ty vzdálenosti jsou extrémní. Já si pamatuju, že jsme buď lítali nebo jezdili přes noc vlakem. To bylo takové dobrodružství, jako jo, ale taková, je to opravdu jako víc dneska těch ukazatelů je tam několik, který by byly potřeba zvážit. Pokud by ať už je to Slovan nebo jakýkoliv jiný silný tým na Slovensku měli tu kvalitu a pomohlo by to té soutěži, tak já si to představit umím, protože jsem v tom vyrůstal, že jo. Jak se hokej změnil za ty roky, čo ste hrali, že ty bránky strašně moc. Všechno se změnilo. Ta hra se zrychlila, lidi se změnili se hráči, změnilo se prostředí, pohled lidí, respekt trenérům se změnil na té nejvyšší úrovni, možná až tolik ne, ale prostě v té mládeži, což mě zajímá velmi. Já jsem, než dělám tuhle práci, jak jsem dělal na rozvoji s Slávou Lenerem na Českém hokejovém svazu a člověk poznal, jak to dneska v těch klubech chodí a ty trenéři to nemají jednoduchý, rodiče se změnili strašně moc, jo, v té pozici směrem k respektování učitele, trenéra, ty trenéři to opravdu nemají jednoduchý. A samozřejmě ty rodiče si hrozně mnohem víc brání svých dětí, než to bylo to, takže ty děti v podstatě trošičku dávají do pozice, že je furt jako až moc chválí, bych řekl, a chybí tam trošku víc podpory toho trenéra, tak aby ten režim prostě ty hráči měli, aby dělali to, co mají, a tak, jak jsme vyrůstali my, prostě nás to vychovalo do života nejenom ve směru jako hokejovém, ne každý se tím samozřejmě žije, ale vychovalo nás to i směrem potom, že jsme respektovali nějaké hodnoty, věděli jsme, když něco chceme, jak se musíme snažit a samozřejmě nějaká porážka nás hned nepoložila, jo? Takže to je asi ten význam, proč tam na ten hokej chodíme, ne každý to prostě může hrát vrcholově. Uvítal sa Juraj Slavkovský, povedal sa, že druhý hodně přirovnání k Jágrovi, to se nedivím, no. Ale že teda je tak, že čápa hovorí to, že je čápa. Jo, zlepšuje se, což je pozitivní vidět. Zaznamenal jsem, a to se mi jakoby moc nelíbilo, když tam byla ta kauza směrem k národnímu týmu, protože to si myslím, že ty kluci by si měli uvědomit, že i díky těm startům za národní týmy, oni je vidí ty skauti a potom je dál draftují do NHL a respekt k tomu znaku, k té vlajce, to je to nejvíc, proč my hrajeme pro ty fanoušky. Je to veliký rozdíl, když hrajete někde v klubu a když hrajete za národní tým, protože hokej je národní sport, na Slovensku taky, že jo, a všichni se na to dívají, všichni v té hospodě mají rádi, chtějí se zanadávat, chtějí se zafandit, od toho ten hokej je hokejem a takový tahanice, anebo jakoby zpochybňování, jestli jet na tu reprezentaci nebo nejet. Takovýhle hráč prostě na ledě šikovnej, už má i zodpovědnost vůči tomu národnímu týmu a vůči ostatním spoluhráčům a měl být příkladem, takže je pozitivní vidět, že teď jako jezdí na ty, když může na olympiádě, a tak dále. Je to určitě potenciál pro slovenský národní tým a čím dřív si uvědomí tu svoji roli jako lídr, tím líp i pro slovenský hokej. Ja sa vrátim ešte trošku zase do histórie. Vy ste, ak sa nemýlim, kryl chrbát v 98. v Nágane aj Dominikovi Jaškovi. Ste spolu ešte v kontakte? Málo. Když něco je potřeba, tak si zavoláme. Jakoby jsme v dobrém vztahu s Dominikem určitě. Já ho velmi respektuju, protože
protože já to vnímám tak, že on vydupal tu cestu v NHL pro brankáře evropské, když to tak řeknu vůbec, nejenom české, ale evropské, protože to neměl jednoduchý a v podstatě přesvědčil v té dané době ten pohled těch zámořských trenérů a vůbec toho prostředí na evropský golmany, protože jsme byli trošičku jakoby jiní. Takže já tohle jsem mu vděčný za to, že nám všem tam vydupal tu cestu. No, vždycky ho rád uvidím, prostě Dominika mám rád a respektuju. Myslím, že se tam s Tomákem, máte nějakou takto ty chalani se vyděláte alebo vůbec? No tak moc ne, oni ty naše cesty se různě takrát rozdělili s někým, s Jirkou Šlégrem jsme v jednom týmu, Jirka je generální manažer v národním týmu teďko, takže občas se nám ty naše cesty propojí. Albi Reichl, že jo, tak trénoval 20, i předtím byl ve struktuře svazový jako trenér, takže občas s některýma se vidíme, ale ten tým se tak jako různě rozprchnul. Máte nějakou partičku, že zachytit a zahrát hokej takto? Máte nějakou? Ne, já už já chodím s partičkou úplně, jako řeknu, téměř mimo hokejovou, sám se sklouznul občas na postu obránce, protože v té bráně už si nekleknul, to už si něco udělal, takže se spíš zapotit, ale takhle už nechodím. Na záver otázka vlastně, Žigo chodí občas do Prahy, alebo dá se povedať, že dost často. Stretli jste ho tam? Ne, neviděl jsem tam Žiga jsem dlouho neviděl. Ale samozřejmě Žiga já bych vždycky rád uvidím, ale ty naše cesty se taky v podstatě jako rozešly potom hokej, každý žijeme někde jinde, takže ale myslím si, že kdyby se potkali, tak je to stejný, jako když jsme spolu hráli. Jožka, je to už tím pádem, se spaluješ? Já jsem ho neviděl. Neviděl jsem ho ještě. My jsme hrali v takovém fufru tady všecko. A ještě jak se dojíždí, tak je to takový jakoby trochu rozlítaný. No. Tak není moc možnost si někde posedět a vidět se. Vidím se tady s oběma Mirama. Šatanem a Ležem, tak ty vždycky rád vidím, jak jsem říkal, ale nikoho jiného dalšího jsem neviděl. Děkujeme, super.